drazí Martina a Kristýna. Martino, Kristýno, děvčata moje drahá, hluchá, úplně. Holky! Na to nemohli slyšet. Tak ještě stáváme. Kuku! Kamhle, tak, no a pošli, hele, pošli tam toho psa. A ty vyčenichá, co? Já se půjdu podívat, jestli jsou tady někde. Oni nejsou ani v šatně. No to je neuvěřitelné. To se mi ještě nestalo tohle. To se mi ještě nestalo. Ne, začátek po prázdninách. Takže, prosím tě. Se ještě přijdou nahý a... Dej děti spíre a já je zatím najdu. Dobře. Jo, jo tak jo. Každá Martina a... přístavu. Už jsou tady. Martina a Kristýna. Vemte si, co paní, můžeme se posadit? Holky, my tady na vás čekáme už půl hodiny, vy byste se posadili. Martino, Kristýno, kde jste byli, kuci ušatý? Tak, na vás nechám zpívat. A nyní se chvíli odechneme od předávání cen. Já poprosím naše asistenty. Pozveme naše asistentky, které připraví mikrofony. A v zápěti za námi přijdou Martina Černá a Kristýna Štromajerová. Kulturní vystoupení pro dnešní večer. První díl. Teda doufám, že přijdou. Martino, Kristýno. Tak chvíle napětí. Tak kde pak máme dívky? Teď by se hodil ten tluk do srdce. Kdybych tady tak trošku do toho jako zafoukal, tak by tam možná bylo i slyšet. Vypadá to, že to nevypadá. Tak Martina... Ale vypadá! Zatleskejte, již jsou mezi námi! Kdo se smáte? Kdo jste rádi, že jste přišli? Prosím, přistupte k mikrofonu, my se vás trošku vyspovídáme. Máme jsme na stadioně. Jelikož jsme čtyři v autě, koupili jsme čtyři kusy a tím pádem nás vyšlo jedno balení na 3,90. Výtečný nákup no, a to tak pouze tak to se tady sejdeme ještě. Jo? My čekáme na nějaký nástup, ještě to přestane pršet, jo? Třeba to ještě. Ještě horší věci jsou, než být jednoho či dvou. Tří. Soused tlustý, jako sud. Holka nemá stud, možná má i pravdu svou, ale víš co, horší věci třeba takový než v Ostravě, teď přijde moje akce, protože já už nejsem tvůj aděl. Dobře, A tři, čtyři, pět, šest, mít v sobě chtíč, to se smí, to se dělá. Ty jsi jí to řek, o to víc já chtěla, má snad tebe jako pouhy omyl brát. Eloša, rovná kašiče nemám, ale mám šikmou hubu a tak nosím gumový. A ty nevypadal jako onáka. Ty víš, jaký to je, když člověk ráno vstává a srdce vám ti říká, ty vše žádná sláva. Nemáš čím ošnit, nemáš čím překvapit. Jsi jenom holka od vedle, tak se si naučí. Ty víš, jaký to je, teď tam to celkem milá. Uvnitř si barevná a navrč jedno bílá.
chlapy. Vy starší, vy malý fakan. Já jsem Deb. A jsem úplně blbá. Ahoj. Ahoj. Chceme vás pozvat na otevření obchodu Remix. Střih. Kopka. Ještě si to můžeme dát znovu, protože jsme to A co oslali. Mám potom říct teda? Od 11 do 5 hodin a ty řekneš, budeme se snažit přejít den, že se těžíme, já řeknu, budete se snažit. Tak jo. Tak 3, 2, 1 teď. Ahoj. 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 Ještě jednou, jsem v šoku. Baby, on the right. Fuj, to je falešný. To bude něco lepšího. To bude něco lepšího. Počkej. Start to be a sorry. To se končí. Tak znova. Sorry. Sorry. I'm sorry. Hej, takový to. I'm not sorry. Nothing. Jak je to dál? Aby jim to nezůstalo, víc. Mama. Here I go again, my night. How can I resist you? Mama mia, does the show again. Tak tohle dáme do nám. I should never let you go. I won't let you go. Tak počkej, já už nemám. Nějakou pomoc. Já už nemám. Já už nemám. Jakou wish you a Merry Christmas. A ty to vdechuješ nebo polikáš? Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Kdo to může říct? Mě v tu chybu
cílem mě rose. Písek pouští veškerý, změním v pláže si jezery. Doktor vždy vědí, co mi schází, pracuji už na vědecké báze. Za tento skvělý klip. Nechceš to už zakončit, už je pozdě. Nějak nevím, co bych řekla na závěr.